Ahoj, děti. Jsme na straně 11, nadepsané A11, a už jsme na čtvrtém cvičení. Tak, ještě delší příklady se zadáním. Spočítej a napiš. Tak, první vypočítáme společně, ten dlouhý příklad, a další už vypočítáte samostatně. Tak jdeme na to. 10 plus 0 rovná se 10. Mínus 9, no, rovná se 1, plus 1 rovná se 2, minus 2 rovná se 0. A máte dvě možnosti, buď si budete nebo nebudete dopisovat ty dílčí výsledky. Tak teď už jsem na vás zvědav, prosím dejte se do práce a pořádně počítejte, nikam nespěchejte. Výborně, hotovo. Tak teďhle ještě budu psát ty mezi výsledky. 5 minus 1 rovná se. 4 plus 4 rovná se. 8 plus 2 rovná se. 10 plus 3 rovná se. 13? Jo. Tak a teďka bez nápovědy. 3 plus 4 rovná se plus 3 rovná se plus 5 rovná se minus 0 rovná se slyším 15 tak A teďka poslední příklad 10 minus 9 aha a plus 6 aha plus 3 a ještě plus 4 rovná se 14. No a pro jistotu, jako vždy a tradičně, velké řešení 0,13 ano, a tady 15,14 taky. Pokud jste to vypočítali úplně sami, fakt úplně sami a správně. No, vykročili jste tou nejlepší nohou, asi tou pravou, k fantastickému pamětnému počítání.